Bum, bum, bum. Tak. Tady Čau. Wow. namočíš. Vemeš to takhle. Necháš odmočit. Ok, já to natočím. Takhle to hodíš sem. Chápeš? Chápete to? Já. Začínám. Tady se to zamíchá jenom. Já to natočím. Takhle to natoč. To točím. Já musím si vzít vidlíčku. Bim. Nemáme navíc od marinády. Tenhle ten má být. Tady ten může být, a tenhle ne. Já si to udělám sama, jo? Čau. Já mám, vazíme babulky. Děláme kuchavy. Uděláme kuchavy. My uděláme. Tady máme to. Tady jsou brambůrky. To je o bambulky a tohle. Tady je marináda. A tady je druhé zádu. To půjde do mikrovlnky. Už Mám mikrovlnky a tohle to taky půjde na mikrovlnky. Go! Máte, pojď sem si hačnout. Pojď sem. Sem pojď. Hefe. Vidím? Ok, já to vidím. No, tak to toč. Tady jste nám dělají ty brambůrky. Jo, tyhle ty budou do skříně. Přestaň. Tyhle budou uvazit. A já jsem tu z kanálu Aesthetic Erika. A točím tady, dělám ty brambůrky, jo? Jo, a Děkuji. babulky, A to babulky budou do skříně. Takhle budeš kousek. Nekoukej mi na mobil. A budem uvazit. Je dáme do Do mrkovy. mikrovlnky na 2 minutky. A tohle taky. A tohle dáme to taky. No ale jenom tady to v té marinádě. Modálně, tohle to taky půjde. Já jsem blbá. Ty jsi blbá. Ty máš na sofá. Tady to půjde do grumbonky. Já to umím. Já to vidím. Já vidím na tohleto. Já jsem blbá. Nejsem. Já jsem blbá. Ty jsi kluk. Já jsem blbá, tohle se spadlo. Já jsem blbý. Já jsem blbá. Má. Já to natočím. A potom to jde na YouTube. Elko, tohle bude Když to ukázat ke kuchyni. kuchyně. Tak toč. A to točím tam to. Musím na tohle. Takhle to měj. Když tak. A teď si začal natáčet. Takže čus. Taky se mě. Tak, já jsem tu z kanálu Aesthetic Erika. A děláme brambůrky. Bambulky budou vypal. Pozdrav. Pozdrav. Tady točí druhý. Čau. Tady ten taky točí. Čauky, já jezdím autem. Do marinády. No. A teď to jde do mikrovlnky na 2 minutky. Okay? A my vykáme. A potom to vypneme. Potom to, až to vychladne, pojďte za mnou. Je to taky bude. Dáme na 2 minuty. Necháme to na 2. Tohle máme. 2 minuty začal teď. Taky je to. Teď jdeme, Máme to. to je marináda. No. Tady budu dávat brambůrky zase. No. Ty budou na druhý. Pojďte sem. Já to natočím tady. Já to natočím tady.
Já to tady natočím tady s jedličkou. Dám si jinou písmeň. Vidíš to? Vidíš to? Nevím. Vidíš to? Hele. Au. Půjdeme kukazy. Tak, tady jdeme krájet. Tady máme ty ingredience. Tady se nám to dělá. 1 minuta. No, už 1 minuta, bylo to na 2. Tady máme druhou. Vašku, ty to netočíš. Takže tohle takhle to vypadá. Tady to za chvilku vydáme, aby to vychladlo. Potom to dáme ještě na 3 minuty. A tady jdeme zase dělat ty bramburky. Čau. Můžete to točit, jo? A musíte být na tenké kousky. A čau. Budeme to vidět. Máďulo. Musím to točit. To musím... Takhle to. Tady se to točí, ano? Aliko! Ty to netočíš, kámo. Čau! Už je to hotový. Není to ještě hotový. Teď to necháme vychladnout. Au. Musím si vzít chňapky. Chňapky? Jo, 1 chňapku si vem. Chňapku druhou. To je 1. Koukejte? Jo. Ještě to dáme na minutu. A minutu? Na 3 minuty to dáme. Ještě potom. Za chvilku to jde. Ještě to bude nech to vychladnout. Ne, Aliko! Ne, To nemůžeš dělat. můžu. Vašku, jestli chceš, tak to můžeš vyfoukat. Jo? Dejte nahoru. Počkej, musím... Já to nevidím. A teď... Vašku, pojď mi pomoct. Pojď za mnou. Teď tady ještě něco dělám. Tady si pouštím písničky, jo. To máš na noži. Ukaž mi mobil. Tady mám písničky, jo. Můžeš to vyslovovat. Já to nastojí, já to vždycky, když něco dělám. Tak, tady jsou bramburky, některé už nakrájené. Jo, dáme ho sem. Ne, to musíme ještě namarinádovat, Máťo. Jo, pojď. Jo, to můžem. Tak. Zízneš, dám na má. Ty to máš na noži. Pozor, je to nebezpečné tady pro malé kuky a děti. Matej! Žádný ty. Den 2, což ty. Nejsem. Matej! Matej, užijte. Nejsem. Matej. Já nevím. Teda nechci jíst tu písničku. Tak, dejte, pojďte, sem pojď. Dejte nahoru. Tak, teď sem jdem dát ty bramburky. A to vidíš? Vidíš to? Vašku, ještě ne, ještě to není hotový. To mi to nepálí. A teď to jde ještě na 3 minuty. Tak, koukejte, je to vychladlý. Dej to na hlanu. Ještě to jde na 3 minuty. Au. To jsem dělal hlavu. Nebo to tak na tebe. Ty už jsem jenom natáčení. No. Maminko, budu točit. Ty podívejte, ještě. Kači, pak ho si zvedli smrzný. Máťo. Co? Mami, ale kazala za minu. On to nechce
to vychladnout. Teď to jde ještě na 3 minuty, kluci. A potom to je hotový. Ale musíme udělat všechny. Takže teď to necháme vychladnout a až potom to budeme bavit. Chápete? Mami, Arika to nechce zastavit. Usticha. Mami! Co je? Arika to nechce No tak zastavit. když to nevyhodí, tak to nemůžu zastavit. Mami, to stačí. Ne, nestačí. Je to vy.